Ahoj, vítám vás u dalšího vaření s firmou elektro.cz.com. Nacházíme se v Budějovicích na Rudolfovské třídě na Míle Center. A dneska pro velký úspěch z minulého dílu, kde jsme pekli špaldový chléb, tak dneska si uděláme chléb se sušeným ovocem. Jdeme na věc. Suroviny na přípravu. 500 gramů hladké mouky, 300 ml plnotučného mléka, 100 gramů sušených ořechů, 150 gramů rozinek, 200 gramů cukru, 18 gramů prášku do pečiva, 200 gramů sušených švestek, špetka soli, 2 vajíčka. Jako již tradičně předtím, než budeme péct chleba, si musíme rozpálit troubu nebo konvektomat. V našem případě dneska budeme používat konvektomat označky Miele. Je to typ DGC7660XL. A pro náš chleba si zvolíme program kombinovanou přípravu s párou. A ten najdeme v provozních způsobech. Kombinovaná příprava plus horký vzduch plus. A tady si nastavíme 160 stupňů, 20% páry. Tak, máme mouku. Kypřící prášek. Cukr. Promícháme. Přidáme vajíčka. Mléko. A vytvarujeme říčí těsto. Tak, těsto mám vypracované. Dáme špetku soli. A nezapomeňme samozřejmě na sušené ovoce. Rozinky. Švestky a drcený ošišky. Znova krátce zapracujeme, vylejeme na připravenou formu, kterou máme vylouženou pečicím papírem a jdeme péct. To jsme si přendali do formy, kterou jsme si vyložili pečicím papírem. Roztahli jsme si to, aby jsme to měli všude stejně vysoký. Konvektomat máme rozpálený. Je to teda program kombinovaná příprava plus horký vzduch plus. V našem případě 160 stupňů teplota, 20% pára a náš chleba pečeme 35 až 40 minut. 40 minut uběhlo jako voda. Chleba máme krásný pěstinej. Takže viděli jste další recept na chleba, tentokrát se sušenýma rozinkama, švestkama a trošku oříšku. Takže za nás si to určitě zkuste. Já se budu těšit u dalšího dílu. Mějte se krásně a nashledanou. elektro.cz.com. Od výběru spotřebičů po výrobu celé kuchyně. elektro.cz.com. Váš specialista nejen na spotřebiče.